No, tatínku, tady můžeme Ale podívej, zůstat. táto, to je jahůdek. A ta houba, tu když naslyšíme, budeme mít doma s maminkou na celou zimu. Tak poslouchejte, Ty děti. voní krásný. Pěkně natrejte mamince jahůdky. Ano, Já půjdu kousek dál, mám dřevo v lese. ano. Ale nikam nechoďte a čekejte na mě. Janičku, chvilinku si odpočineme a já věřím, že cestičku k domovu najdeme. Ale mě bolí nožičky, mám hlad, chci se No. vyčůrat a budu plakat. Plakat, bolí nožičky. A co náš tatínek, když nás hledá po lese, víš, jaké má starosti a strach o nás? Ale já se bojím. Jeničku, Co když to je Hejka nebo Jezinky? Mářenko, co budem dělat? víš, co já mám nápad? Jaký? Poprosíme všechny lesní bytosti. Tak ne, mluv. Tak si sedněte. Sedím! Přišel jsem vítr. Co to chtěl vítr, ne? Sedněte si. Sedím! Otevřel pec. Sedněte si. Sedím! Chytil černýho ptáka, a hodilo rovnou do pece. Cože? Mýho kamaráda do pece? No jestli ho nevytáhnete, máte z něho pečené kuřátko. To je můj jediný přítel. Ohně! Tady Máčko, už na pomoc. Když můžeme, pomůžeme zlému. Třeba se polepší. Co vy na to? Dáme jí šanci? Babo, šanci máš, pojď. Dělej, tak pojď, ježiš, to je horký. Jo! No tak, co s tebou? Ježišmarja, to je horké. Tak, co s tebou, babo? Já nechci do vězení. Víš co? Pojď dej na náves a dáš dětem perníček. Za korunku. Zadarmo. Tak děti přijďte. A jedeme, hop. A všechny, hop. Šaftel doktor Strom se vracel z práce domů, u smrti hlásil naštvaně, že prej ho píchá na strdaně. I poslyšilý smrku se Beku bolí v krku a nepopíchá v podkoří. Pod dubem, za dubem, tam si na tě počínáme. Pod dubem, za dubem, tam tě oškubem. A rychle! Špat, ta věc se podařila hrud, vařila zvítězila hloub. Pevníky v okrese, nejlepší jsou v okrese. Muži a děvčata, pěstujte koťata, země je kulatá a místa je tu dost. Koně je solidní, nervy vám uklidní, nebuďte neblídní a hned vás přijde zlost. A malé kotě, spalou kotě, nehasitě, nepálí a my jsme kotě, státím kotě, porou kotě, nechá, kdo máte kamaráda, chyťte se za ruce na jednu stranu a na druhou, aby nás nenapotala hlava. Jo! Tam ještě